Takže ahoj, zdraví vás Crazyman u hry Battlefield Heroes, a už mě tu hned někdo kosí na začátek. A jako kdyby to nestačilo, byl to nějaký sniper. Já ho viděl, že to tady proběhnem. Jsem level 5. Připojil jsem se teď do hry, sejmeme, trojka, granáty. Nejsem moc dobrý na to střílení. No vidíte, já to říkal. Jenom to řeknu a hned umřu. Natáčím zase se sluchátkama, takže doufám, že to je nějak lepší drobek. Ano, zabili jsme jich docela dost. Lečíme všechny. A jdeme dál. Ano. Pár kilů jsme si dali, ale už jsme zase mrtví. 4 kg 2 smrti. To není zase tak špatné. Kdybyste chtěli se mnou hrát, tak si můžete přidat. Tak si mě můžete přidat. Nebo já si vás přidám, stačí napsat. Osmička. Rychlopalný kolonek. Ano, takže to mělo šanci. Protože jsme se objevili špatně, no teď konečně jsme se objevili někde líp. Hned půjdem do nich. Ať nestrácíme čas. Je to na zabití, tuto kolo asi prohrajem, připojil jsem se. To jste viděli vlastně, už nějak to bylo. Víte, ať se mi to třeba zrovna povedlo zabít, ale uvidíme. Broxnu moc nepoužívám. Tohle tu zabereme. Jestli nás někdo neodstřelí. Pokusíme se to zabrat. Máme 6 killů. Pár smrtí na to, že jsme se před chvilkou připojili, je to dobrá hra. To dobrý, ale fakt vedou. Nemáme ani tak moc zkušeností, už nás někdo střílí. Aspoň jedno. Tak to se nám nepovedlo. Byl tam sniper s kudličkou. Hraju i za Američany, akorát, že teď jsem se připojil za Němce, si dal paňáčka. Ten běží tam někam. Nepřepínám si moc zbraně, je to, no, teď by se mi to třeba vydařilo, ale zrovna jsme prohráli, takže teď dáme ještě jednu hru, uvidíme, jestli budou chtít, když tak to střihnu a připojím se rovnou do hry a doufám, že natáčím, že mi to nespadlo. Tak uvidíme, jestli dají další hru, jestli to potvrdí, nebo nebudou chtít už hrát, uvidíme. Budeme to hrát tak na 2 hry vždycky, uvidíme, co budeme hrát a to. Doufám, že to bude. Jo, no tak načítá se nová. To nevadí, takže necháme ji načíst a když to pojede rychle, tak to nechám načítat, tak když ne, tak to. Chtěl jsem vám říct, že o prázdninách teď budeme mít jarňáky, tak budu u babi, takže budu natáčet víc videí. Ale budu je tam dávat, až přijedu, protože budu mít sebou jenom T-Mobile internet, no, to je pomalý. Budu natáčet možná i Battlefieldy, Heroesy. Pak mám půjčenou hru Medal of Honor. No, půjčenou se nedá říct ani půjčenou, spíš takovou koupenou. Jo, to je na zabírání těch, tak dohrajeme to ty 4 minuty. Ukončíme videjko a bude to. A u babi budu natáčet. No já budu jakoby natáčet i víc, jo.
Ale jako teď jakože u baby taky budu natáčet nějaký videjka, teď umřeme. Ano, skoro jsme umřeli. Dáme si 4 na vylečení, to je už naše. Teď si jmeme tohohle sráče, co tu je zatím schovaný. Aha, sniper. No, takže jsme umřeli. Stačila 1 rána, byl by mrtvej. Nevadí, tak máme. Tady to vlastně není na smrti. Ale je to na zabírání na killy, máme 157 bodů. Doufám, že do toho moc, že to nebude moc křičet. Nebo já, že do toho dokonce nebudu moc křičet. Takhle to tam hodíme. Ještě mám tyhle ty granáty, ale ty moc nepoužívám, ty se hází strašně málo. Vidíte, že já sejmul ten druhej. Hodíme jim tam granát. A zkusíme to nějak obsadit, aby jsme furt jenom neprohrávali. Vezmeme to druhou stranou. Hodíme jim tam naše granáty. No, tak to se nám nepovedlo. Počkáme, až se nám načtou. Zatím to budeme něco střílet. Máme nějaký body, takže jo. Takže teď ze strany sráč nějaký. 3. Teď jim tam hodíme dáreček. Máme asist. Asist. Kill. Teď se tam pokusíme naběhnout, což se nám asi nepovede. Ano, nepovede. Já nevím, jak se dostávají spely třeba v odhození a tak. Zatím mám jenom nějaký granáty, který jsem si vylepšil, protože jsem level 5. Teď byl nepříjemný lag. Ale máme aspoň 1 kill, ani nevím, koho jsem zabil. Ale pomůžu jim. Takže já bych řekl, že už to máme docela i prohrátý. Když se na to kouknete. Že tu ani možná jít nebudeme moc. Takže to radši obejdem. Půjdeme tudyma. Pro jistotu. A teď je sejme. No, viděli jste to? To je pro mé special granátky. Teď dám 4, vylečíme jeho. A jdeme do nich. Máme další asist, jo, že ten... Takže to už máme prohratý, jedině teď tam vběhnout nějak. Sorry, že jsem teď Drake nemluvil, já jsem byl do toho zakoukaný. Vidíte, to už. No, tak jsme. Máme pár bodů, 2 killy. To zase není tak špatný. Já jsem tyžka ten Lukeve, kdybyste nevěděli. Protože jenom mi tam nešlo. Takže jsem si tam musel dát svoje. Tak doufám, že vám to nevadí, ale jinak jako jo, jsem crazy man. Nevím, proč mi to teď nejde, jsou to nějaký těžké mapy. Tak toho využijem. Že se chviličku nehejbal. Nabereme si nějaký...
Ať jsem si to chtěl hodit pod nohy granáty, jsem to doufám, že to moc nekřičí. Si to stlumím ve sluchátkách, ale to už nemá nic cenu tam chodit, takže tam takhle hodíme granátky. Prostě to mají vyhraty, ještě si dáme 6, hodíme jim tam tohle. Ale jinak to mají vyhratý, takže... No, mám asi skill. No, teď to bouchlo. Ještě. No, takže jsme prohráli. Nevím, jak je tohle videjko dlouhý, ale... Možná bychom mohli dát ještě jednu mapu. Uvidíme, jestli budou chtít pokračovat, tak dáme ještě jednu mapu. Jinak se s váma rozloučím. Hraju za Němce, příští bude za snajpera. Pak tam mám asi 12. A to je normální hráčů už jako... jako je heavy v Minecraftu, tak něco takového s tím velkým kulometem prostě. Tak to bude... Příště bude za... Tak dáme, že chceme pokračovat. To nevím, proč mi nejde. No prostě. Aha, ještě se asi nemůže. Mně to nejde ťuknout na nic, takže... Já se s váma rozloučím. Příště bude videjko za Američana, pak mám ještě... A tak ne, helejte, už se to vrátilo, takže se s vámi ještě nerozloučím. Poběžím jim pomoct. Ještě. Doufám, že teď aspoň vyhrajem. Hodíme tím tam granát. Prostě jim pomůžeme. Aby jsem si to mohl... A jestli dávají ty štíty, které já ještě nemám. Ani nevím, jestli na tohle jdou. To zase drobek zesílím. Teď jsem nic neslyšel. Že tohle bude poslední mapka taková. Je, zase nám to sebrali, takže... My se teď objevíme. Sám to nějak laglo. Pomůžeme jim tam dálkovým granátem. Zkusíme. No. Možná najdu, možná někdy budu natáčet i livestream. Já vím. Nevím, jestli ho budu ale natáčet. Možná. To teprve uvidíme. Moc mi to nejde. Předtím jsem měl víc skillů. Tak by to ještě mohlo bouknout a odpálit. A já je nehodil vlastně ty granáty, takže... Aspoň, že to máme zabraný. Máme 359 bodů. Nad náma má 368, takže... To zase není tak špatný. Nejsme nejhorší. Jsme druhý dokonce teď už. Sniper, 4. Za snipera, jo, to mě to taky vždycky bavilo. To ještě byl sniper. No, takže jsme znova umřeli, takže jsme zase... Třetí, zase jim tam hodíme nějaký ten granát. O, assist kill. Naznak dohaň. Slyšte. Budeme muset to nějak spravit. Že to... Naběhneme, jestli to půjde. Sejmeme ho, ano. You kill. Ten je náš, takže to tu pomůžeme zabrat. Ano, zabrali jsme to. Hodíme jim tam granáty. Teď už si musíme dát jenom pozor na snipery. Na takovýhle snipery. Pak už je to jedno. Zabili jsme ho, pomstili jsme našeho kamaráda.
Teď tím tam hodím další granát. Já půjdu tudy, že oni nám to zabrali. Doufám, že to aspoň boukne. No a jak vidíte, tak jsme druhý. Máme docela dost bodů, ale já myslím, že toho prvního nedoženeme. Zase nejsme tak dobrý, tenhle kulomet nemám vůbec vylepšený, nic, nemám vylepšenou ani bazuku. Ale hraju prostě s tím, co mám. Tyhle kalhoty nedává, nekoupil jsem si je. Co ty jsem prostě vyhrál. No takový kousek mu zase zbyl, sakra. No jak říkám, dokončíme tohle video a já vypnu natáčení. Protože dívat se na to, jak to lamím, asi nikdo nechce. Možná natočím ještě pak někdy je další, nevím kdy, ale do nás běží. No vidíte prostě, oni si dají speed a hned nás mají. Teď už nemá cenu ani se, jo, ještě se má cenu připojit. Nebudeme házet granáty hned, nebo jo, mrtneme je tam. Já vím, že to je možná nesmyslný, ale myslím, že nikdo jiný nás už nedohoní. Jsou tu ta 3 paňáčky. Možná jsem se chtěl dohýlovat a on vedle mě nějaký sráč mě tam zabije. To chce hodit prostě k té věži nebo někam tam takhle. Doufám, že to tam doletí, no. 3 bouchy tady, jeden tam. Aspoň ten 1000 bychom mohli dát, než skončí ta mapa. Bylo by to docela dobrý, příjemný. Zkusíme to? Neskusíme. Teď. Teď. Ano, sněhli jsme jednoho, dáme si 4. Na pár životků vylečit. No, jsme mrtví, protože to byl nehezký lák. Teď než se objevíme, tak to vyletí. Nestihneme hodit, hodíme tam pár granátů a... No, takže jsme prohráli, takže se s vámi loučí Crazy Man. A příště bude videjko za Američana normálně, takže já se s váma loučím. Ahoj! A nezapomeňte dát like a odběr.